Dobrý ohlasy na můj poslední vlog. Rozhodla jsem se tímto týdnem zahájit nový vlog a co vám zatím povím? No, viděli jste Parlen a čaj, není mi moc dobře, ale byli jsme na obědě a teď přemýšlím, co dál, jestli si lehnu, asi dokoukám film, udělám si druhý kafe a přemýšlím, jestli i přesto, že mi není nějak extra dobře, jestli si zacvičím, nebo někam pojedu na chatu, nebo napíšu článek, nebo se budu válet. No, uvidíme. A když tak vám přidám nějaký záběry zase. Je úterý a mně už je trošku líp, byla jsem ráno s mamkou ve městě, ale ještě trošku se léčím. Udělala jsem si takhle čaj, je to vlastně zázvor s limetkou a to čaj je dobré, že to tak všechno jakoby propálí, tady ty dutiny. A večer to vidím ještě na Hermankové, je takový uklidňující čaj. Jinak něco málo jsem si ve městě koupila, něco jsme zařizovali a ráno mi došel balíček ze stránky Polodrahokam. Nebo polodrahokami, teď si nejsem úplně tak jistá, když tak se omlouvám. A ukážu vám potom šperky v dalším záběru, ale ty až konkrétně, protože ta přední kamera úplně není ono. A za mnou tam tak vidíte strašný bordel a to musím ještě uklidit předtím, než půjdem na houby. My to, že houby milujeme a je houbařská sezóna v plném proudu a těším se a prostě musíme jet, takže šup šup. A už docela čas letí, jak koukám, takže spěchám. Ještě takhle vám chci ukázat růžičky, které si suším. Jdeme asi do nějakého pytličku nebo sáčku a potom třeba jako dekoraci nějak voloupu nebo někam přihodím k něčemu. Si myslím, že to bude takový pěkný. To jsou vlastně ty růžičky, co jsem dostala k narozeninám. A já jsem na ty kytičky docela ujetá. No a tady jsou pak takhle ty šperky, co mi došly. Je to vlastně polodrahokam.cz. Je to takovýhle s říčními perlami černé a bílé. A potom takovýhle. A teď si nejsem úplně tak jistá, z jakého kamínku to je. Ale hrozně se mi líbil. A byl na výběr mezi stříbrným a zlatým a vybrala jsem si zlatý. A vůbec mě nevadí jako nějak dát barvy zlata a stříbra, takže to určitě vynosím a využiju. Takhle jsem dostala vlastně k tomu pytličky a takhle ještě nějak o šperky pečovat, nějaké slevičky a tady pak jsou účinky kamenů. Když tak všechno vidíte pak na blogu v nějakém článku a ten vám přidám dolů pod video. Sedni. Sedni. A pac. Šup. Dneska je úterý a přišel mi takovýhle veliký balík od Fifth Day. Je to firma, s kterou jsem teď nově navázala spolupráci skrze blog a ukážu vám produkty. Žádný unboxing nebude, protože to potřebuji zkoušet. A nebo možná uvidíme, ale rozhodně už to bude rozbalený. Nebo to svouknu rovnou, takhle vypadá ta krabice zevnitř. Takhle je tam jakoby vzkaz, kde najdete Fit Day. Je to na Facebooku a Instagramu. Tady vzadu vlastně je tak trochu o tom, co vlastně to Fit Day nabízí. Zdravé potraviny a pro snídaně a tak. Tady vypadá krabice, která je takhle
na... Tady ještě nějaký dárek koukám, že mám. To jsem zvědavá, co to teda bude. Tohle moje objednávky. Objedná jsem si takhle čokoládový protein. K tomu tady ledový kafe s proteinem. Tady mám navíc shaker, ten byl v takovém balení, myslím se smoothie. Tady mám nějaký ten dáreček. To je teda chlorela prášek, což docela koukám. To jsem na to docela zvědavá. Pak tady máme superfood, což by mělo sloužit místo snídaně a pořádně ještě nevím, co to je, ale chtěla jsem to zkusit, vypadalo to dost dobře. Tady máme palačinky čokoládový, mac cake čokoládový, jo, miluji čokoládu, smoothie, banana, čokoláda, ovesné vločky, smoothie a hroznou, myslím, jo, a banan a jabko. Další smoothie, mango a bobule. A poslední smoothie, máme banan a kokos. Tak a co vám povím? Dlouho jsem nic nepovídala, protože toho bylo tak trochu moc a protože mi nebylo úplně nejlíp. A dneska jsem úplně na odpis. To asi je všechno. Jinak tímto trošku smutným koncem, nebo smutným, takovým nehezkým, nemírným koncem a končím tento vlog. A doufám, že na něj budou zase pozitivní reakce, i když úplně není to, co bych chtěla. Zase jsem to nějak dodělala. Takže asi tak.